Ivolie žár. No tak, jo. Přesně, je to tak. René je úplně první člověk, který se začal zajímat o náš projekt, o naši žárovku. Ten okamžik, ten velký den, kdy jsem ti přinesla tady tu magickou krabičku. Hádej, co v ní je. A že by žárovka? Ano, Ivolie žárovka. Žárovka. Podíváme. Je to zajímavé. Ježiš, ta je 10W žárovka. 280 lumenů. Už tím můžeš úplně v pohodě nahradit 60 W. Od mé žárovky. Ta vypadá velká. Ale vejde si tam. Děkujeme. Je to závih E27. A pěkně těžká. Kvalita. To je To musíš jako kus poctivého čehosi. Kvalita. Vydrží ti 15 let. A máš ode mě takových 10 let záruku, když jsi ti rozbila. Volej. Ale ona se nerozbije. Je to fakt svůj materiál, který ti bude čistit spoustu peněz. To je skvělý. Já myslím, že kdybych chtěl někdo vidět, jak to vypadá vevnitř, tak se může podívat. Na mé stránky. To je krása. To je krásné. To je krása. Tak já No, my děkujeme za to,